Čau ti lidi, zdraví vás Gastron. Já vás vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude z Minecraft PE Edition neboli Minecraft Pocket Edition a dneska to bude takový update, co se v tom Minecraftu stalo já už jsem teď hrozně dlouho nenatáčel žádný update tak jsem chtěl natočit a je to, je to z verze 1.2 což je beta, teď já nevím co to mám asi build 5 asi už pozor, už to je beta, není to alfa, jak dřív bývalo, bývalo alfa 0.9.1 nebo tak nějak to bývalo dřív, 0.12.1 nebo tak nějak. Teď už je to beta a my se hned hodíme na, na nastavení. Tak, první nastavení, tady máte dotykové, tady nic není. Speciálního, dále, když si dáme profil, tak tady si můžete změnit kde budete, kde si budete ukládat ty světy, nemohl jsem se říct přesně, což je hodně dobré, tady máte ty, jak se tomu říká, mm, mm, buď resource packy, si se můžete dát, nebo různé také módy, třeba addons, jak to býval dřív, že jste potřebovali block launcher, teď už to nepotřebujete, tady, tady si můžete vlastně taky změnit tu, tu na umístění světu, a tady máme video. Tak, co se tady změnilo? Změnilo se tady, že si můžete vypnout nebo zapnout mraky. To tu nebylo a smooth lighting. Že máte nějaké pěknější stíny nebo něco. Dál si tu můžete změnit profil. A velikost, velikost uh, zobrazení. Prostě vidíte, jak se to zvětšuje. A pak to můžu dát úplně veliké, to se mi nelíbí. Dále si tady můžete dát render distance na 14 čanků, já to na 10. A na první novinka, co je teď v nejnovějším buildu, nebo v té betě, tak je Plutonium mod. A ten by měl, ten by měl nějak zlepšovat FPS, že by měl být více stabilní. Aspoň se teda myslím, že by, že by měl být více stabilní. Dále tady show auto save icon, že vám ukáže v pravém horním rohu takovou beddingu, která vám to uklá, ukládá. Potom si můžete schovat ruku. A tady máte hide paper roll. To dělá to, že v levém horním rohu vám to ukazuje vlastně postavičku, to si ukážeme potom. Outline selection vůbec nevím, co dělá. A in game player names ukazuje vám jména hráčů ve hře. E, pak tady máte split screen, ale to, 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 to to není pro ty, jak se mu říká, to není pro tablety. Potom audio, tady nic moc není změněného. Language, tady si můžete vybrat různé ty. Co to je? To má nějaké... Mám nějaké bugle, nevím, co se s tím stalo. A, a, a achievement, to je to samé pořád. <kly> tak. My tady vlastně vidíte vlevo nahoře, teda vlevo nahoře vidíte to rozřazení nové. Můžete tady hrát s kamarády, přes Xbox, anebo na nějakém serveru. Které teď právě které teď vlastně nejsou na ty které. Ježíš, Maria. Ty servery teď vlastně na tu betu nejsou, protože ještě to není nějak, nějak vydané, aby si mohli dělat server na to přehodí na tu verzi prostě. My si vytvoříme nový svět. Tak vytvoříme si nový svět. A dáme si kreativ, OK. Tak, co se tady změnilo? Je to, že si můžete dát mapu. To si ukážeme a budu svou čest, čestu. Potom je tady nějak Trust Players, to je, že můžete dát někomu, jakože, že třeba mě třeba vizitora, membra a to operátora. Vlastně, co budou používat, jestli budou moct používat i cheaty nebo ne. Dále, tady můžete aktivovat cheaty. Always Day, to už tady bylo to nemusím nic říkat, co to je, že vám budete pořád den. Další je vlastně, že bude, že teď je zaplé, že bude den a teď, že se to bude střídat z noci. Fire spirits, to jsou partikly, ohně, TNT explodes, že to asi nebude dělat bordel, že když vybuchne TNT, že nebude žádná díra. Keep inventory, že vám zůstanou všechny, všechny věci u sebe, když zemřete, mob spawning, že se budou spawnovat mobové, natural regeneration, že se budete regenerovat normálně jak to bylo, ne, že rychle nebo nebudete. Loot z mobů, že bude padat tohle, znamená mob griffin, že třeba creeper, když vybuchne, že to nepoškodí nic. Tile drops, nevím co může být. entity drop loop, že když zničíte třeba minecart nebo nějakou entitu prostě, tak vám z ní vypadne ten loot. A počasí prostě, prostě počasí, že půjde dál multiplayer, ten je stejný, můžete si tady vypnout LAN, že na stejné wi že můžete hrát. Další jsou tady ty resource packy a pak behavior packy, to jsou ty, to jsou ty módy různé. Tak my si vytvoříme, vytvoříme svět a úplně nové, co tady je, tak úplně nové, co tady je, tak je to načítání, že už tam není prostě jak kdyby bylo hlíne a že tam není také to načítání, teď už tam máte různé hinty. A jsem na světě. OK, mám tady svět. A ukážeme si všechno, co je tady nového. Takže, hned první, co je tak, když kliknete, tak se vám otevře tady menu. Vidíte, tak menu je to jak, hele tak to je lepší, než to bylo předtím. Že kliknete a tam se vám to hodí, tak to je ještě lepší, než to bylo předtím. Předtím v té betě, předtím jste to museli chytit a přitáhnout si to sem. A teď jenom kliknete a kliknete na to, co chcete. Na to, co chcete. Vidíte, to je super. Tak mapu si hodím sem. A vidíte, to je ta mapa prostě a máte mapu. Vygenerovanou. A už tam konečně vidíte i sebe, svoji tu pozici na té mapě, což je hrozně super. Dále si tu mapu můžete dát do levé ruky, ať ji vidíte pěkně, takže si ji tam dáte a v pohodě vidíte. Čau volku. Tak, to je taková novinka, nevím, jestli tam jde na něco. U, vypadí mapo Já na ní nemůžu kliknout. To je problém. To je tady taky menší book asi. Mapo! Jak jsem to dělal s těmi blokama? Kliknu jsem sem a kliknu na ně, jo. Kliknu sem a kliknu na mo. Hmm. OK, vytvořil jsem si nový svět, protože tam ta map mě trošku štvala. Už ho nemám, už jsem si ho nevzal. A ještě další, co jsem si vzpomněl, tak je, že by tady měl být bonus 6. Ano, je tady bonus 6. Když si zapnete, tak dostanete bonus 6. A máte vy nějaké věci, tady si nějaké dřevo, styky, krumpáč, sekira, jídlo nějaké. Prostě nějaké ty základní věci, co byste mohli potřebovat do začátku. A jak vidíte, vlevo nahoře, tak tam je ta Paper Doll, že vlastně vám ukazuje, jak vypadáte, co právě děláte. Když letím, tak mi to ukazuje a můžu se dívat hlavou. Tam prostě všechno také vidím. Je tady fakt jakože velká změna. Tady máte inventář vpravo, to je ten Survival, co byl dřív. Pak Crafting, můžete si vycraftit. Třeba, uh, jak se to rozkraftuje. Tak, a když na to podržím, ne. Jasně, podržíte chvilku. Máte crafting, ok. Ok, no dejme tomu, že by to mohlo být i takhle. Tak, vlevo nahoře máte, máte construct, construction bloky, ze kterým můžete stavit, když tam máte to plusko, klikněte a rozjede se vám větší nabídka, to samé u branek. Tak, a jdeme na ty novinky, co jsou tady úplně také ty bloky a takové různé věci, jo. Takže, první jsou skla. Máme tady barevné skla, což je úplně, úplně awesome. Vyhážu si tady nějaké, nějaké random skla, ať vidíte, vidíte, že to opravdu funguje a teď vpravo nahoře byla ta bedna, která to ukládá jste si všimli? já nevím jestli to říkám moc rychle nebo prostě nedokážu se teď soustředit moc protože především jsou všechny je tady nové tak máme tady ty skla vypadají jak jak normální skla v Minecraftu když jsou obarvené. Řekl jsem teď úplnou kravinu, ale prostě vidíte jsou tady skla nové barevné Dále, co tady máme, když tak projedu od těch konstrukcí, tak jsou terakota bloky. Ukážeme si jich za pár. Ty se dělají z terakoty, což, je, což byl vlastně dřív hardened clay. Teda což byl dřív clay, teď je to terakota blok. A dělá to také obrazce, teď když kliknu sem. Nevím, jestli to funguje takhle přímo. Jo, to tak rozkvím, tak to ukáže různé obrazce, tady si můžu ukázat, tady vám můžu ukázat takový ten, tady ten modrý, bum bum bum, zase ukáže takovýto pěkný obrazec, kliknu tady dál, jo, vidíte tady další, a zase když to kliknu obráceně, tak to bude zase nějaký jinčí, vidíte, je tam toho hrozně moc, tady těch bloků hrozně moc, když se na ně podíváte Dále tady je Purpur blok, což je vlastně z End dimenze. Netherwart Block je taky úplně nový. Dělá se asi z netherwartu nejspíš. Takže kliknu sem. Hmm, asi nevím. Nevím, z čeho se bude, nevím, čeho se může dělat. OK, přesuneme se do vybavení. Ve vybavení tady je nový akorát Totem of Undying, který pořád nevím, jak funguje vůbec. Díval jsem se na to, nevím jak funguje prostě. Asi už nic nového, tady už víc není. Hmm, nevypadá to. Tak půjdeme na itemy. Jsou tady nové postele, které můžou být různě barevné. To už jsem vám vlastně ukazoval v hardcore edici. Nevím, proč prostě jsem vybral červenou zrovna. Může tady být třeba hnědá postel. Vidíte, hnědá. Což je taky úplně super. A může tady skákat jak na slime když vletíte nahoru a spadnete na ní, tak vám to neubírá tolik životu a budete skákat na ní chvíli. Dál. Tady máme shulker boxy. Což funguje jak enderbedny, uh, ender akorát, že si můžete vzít s sebou, nahážete tam nějaké ty věci. Jak se tam háže? Já to nemůžu vlastně. Mějte, podržíte, zase si tam hodíte nějaké ty věci. Tak zavře se vám, zničíte a vezmete si ji k sobě. Eee, já mám u sebe nějak moc <coughs> já mám u sebe nějak moc <coughs> Pardon. Tak. Tady shodím a vidíte, mám i tam. Teď si ji hodím zase sem, další sem, tak mám tady věci prostě. Prostě funguje to jako taková přenosná enderbedna. Nebo česta, která Spíš to funguje jako přenosná česta, do které si uložíte věci a můžete ji zničit a máte ty věci pořád v tom. Tak. Jasně, takhle se to zvětšujete, super. Další, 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 byl tady přidán jukebox. Nevím, předchozím buildu nefungoval, tak můžeme se přesvědčit. Pustíme si třeba hmm, tohle, Ne, zase to neslyším. Napsal to, že něco hraje. Vidíte dole, že to hraje, ale nejde to slyšet. A zvuky normálně jdou. Tak to bylo přidané další. Tady asi nic nebylo přidaného. Dále, jak si tak dívám, tak byly přidané bannery. které si můžete, které si můžete různě nakombinovat v crafting tableu kdybych ho našel, kde jsem ho položil. Jo, tady jsem ho položil. E, jo, to jsem přesně udělat nechtěl. Ale vidíte, můžete si ho položit, to všechno funguje normálně jak v PC verzi. Dáte si sem prostě ten ten banner do craftingu a když si vezmete nějaké barvivo, což nevím, barvivo je asi tady někde, tady, ano si vezmu třeba červené barvivo. Žušmary, já jsem hrozný šašek. Kde máme ty barnery? Třeba tenhle šady, když si vezmu. A dám si ho do prostřed, vezmu si červené barvivo. Zase si můžu rozložit, udělám mi to tam nějaký ten motiv. Tak, vidíte, mám tam pásek vlevo. Můžu si udělat pásky z obou stran. Tady podržím. Tenhle crafting je úplně na nic. To doufám, že předělají, když tak musíte držet. Uh, aha, teď to nic neudělo Jo, teď uvidíte, zase máte tady vpravo. Tak, máte tady. Víte, různě, můžete si to prostě kombinovat. To si najdete všechno, se teda najít na internetu, jak, je dá, jak se dají kombinovat. Dají si tam dávat různé lepky a všechno možné, prostě se tam dá, prostě tam dá, dát všechno. Jakože všechno třeba z věcí může tam dát skeleton hlavu, draka hlavu, myslím. Je tady toho prostě moc, další, že jsou fireworky, tady přidali, že nemusíte vyrábět, že jsou prostě tady v menu. Tohle jsou rakety třeba k elitře, abyste mohli lít, le, létat lepší. Dále, dále, dále. Dále tady máme nějaké magenta. Aha, já se nevzal. <tějí> to jsem ale kulišák. Okej okay, ty jsi fraje. Já už je mám, OK. Vystřelíte, můžete si vybrat jenom takové malé, jsou tady sice. Ale to nevadí. Můžete si je potom vylepšit, máte tady ten firework star, vidíte různé barvy a pěkně to vypadá, že je to obarvené. Dále, se přesuneme do Nature, do přírody, tak tady můžete vidět magma blok. Ty jsou nedru, taky vypadají dost pěkně, když na ně stoupne, tak by měli začít pálit. Asi. Kobbe by tady jsou, byly vůbec? Byly tady. Teď se nejsem jistý, já se nikdy nepoužíval. Dál je tady přidaná ta speciální hlína, jakože ta ušlapaná, ne je ta cestička, kterou děláte lopatou. Ale, co to bylo? Se slyšel skeletonu no někde. Ale má ty takovou ušlapanou, že prostě nikdy nebude, nikdy na ní nenaroste tráva, že už je taká zničená, a vypadá to fakt pěkně, když si chcete stavit nějaké ty pěšinky k domu, třeba společně s Gravelem, Vypadá to hrozně pěkně. Dále, co tady máme, tak bude uh, Chorus Flower, Chorus Plant a Chorus Fruit. Tohle, Popet Chorus Fruit, tohle nevím, co dělá. Tohle vím, že když sníte, tak vás to někde teleportuje random, ale ne nějak daleko, myslím, že jenom 10 bloků, nebo nějak tak daleko, teď nevím přesně. Tady máte ten chorus plant, když to, to... asi potřeba endstone, co? Asi potřeba endstone, co? Mm -hmm, kde ho máme? Tady endstone není. Jo, a úplně na co jsem zapomněl, čemu se potom ještě vrátím, až najdu ten Endstone, tak bude taká jedna taky jeden speciální písek. Hej, buď jsem hrozně slepý, nebo ho fakt nemůžu najít. A to je další věc, na kterou jsem zapomněl. E, ale teď opravdu, v čem jako může být Endstone blok? Aha, jo, tady. Jo. Tak, už jsem ho našel. Tak, na to, když položíte ten plant, tak vám, tak, se vám, tak vám, to začne růst. Postupně vyroste to. Třeba tak, může to růst různě, různě do stran. E, a pak nahoře roste vlastně ten Chorus Flower. Já si přehodím den, ať mám time day. Tak jde, hup. Tak, to by bylo tohle. Nature bychom měli zatím, tomu se ještě vrátím. Teď se vrátím zpátky k těm blokům. Máte tady ty red nether bricky, což vypadají taky hrozně pěkně. A jsou asi v těch forestech, těch nether forestech asi. Vypadá to hrozně pěkně, je to je to prostě, je to světlejší a sytější, má to sytější barvu, než tyhle briky, než ty obyčejné. Mně se víc líbí a teda tyhle. Dále, co tady máme, tak jsou, tak jsou změněné barvy, jak vidíte, tak jsou sytější barvy, než byly dříve. Tě té vlny, vidíte, ta vlna vypadá hrozně pěkně teď, má to krásnou sytou barvu. Další, co tu je, tak je White Concrete, teda Concrete block. Je to vlastně barevný písek. Vidíte? Barevný písek, který když vystavíte na sebe, tak funguje normálně jak písek. Ale má jednu takovou speciální vlastnost. Že přitahuje zombíky. Ne, to určitě ne. Když postavíte když postaví nějaké tady ty bloky. Tak vidíte když ho pustím do vody, když se dotkne vody, tak se z něho stane terakota blok. Prostě pevný terakota blok. Pokud není ve vodě, tak ne. A abych vám to lepší ukázal, tak tady vykopu nějakou tu díru. A on vlastně zůstane ten blok. Ten blok zůstane přímo na hladině. Takže nepropadne se dolů, zůstane přímo na hladině. Nevím, na co by se to dalo využít, ještě jsem to nikde neviděl, na co by se to mohlo využít. Na něco určitě ano Zas máte tady všechny barvy Hmm tady Máte tady zase všechny barvy Co tady v Minecraftu jsou Teď se přidáme na nějakou takovou tu lepší věc co tu je A to jsou papoušci, jsou tady přidání papoušci A já ještě potřebuju seedy A vzal bych si prosím vás jednou kuky Hello cookie How you doing today? Máme kuky. Tak. A jsou tady papoušci. Ve čtyřech různých barvách. Ještě potřebuju Aha, tak v pěti. V pěti různých barvách, vidíte. Napodobují zvuky mobů, co jsou tady v okolí, takže pavouku. Asi jsou někde pod... Jo, heně pavouk. Když se ho chcete ochočit, tak mu dáte semínka. <laughs> Netrefíte ho, dáte mu semínka. Tak, můžete ho posadit, tak to bude krásně sedět. Tady taky. Tak, seď. Ten byl rychlý. Když dáte stand, a odejdete kousek, tak oni za vámi doletí, anebo se potom připortují. Když budou takhle sedět, a vejdete na ně, nesmíte hlavně skákat, nebo si snajkovat, přesně takhle. Tak vám zůstanou na ramenech. Já bych vám to nejradši ukázal, ale potřebuji do nastavení první. Tak, tady to máte. Tady papoučci sedí na rameni, pohora vyskočíte a sletí. Zase, když na něho vlezete, tak tam zůstane, když budete snajkovat, tak tam taky zůstane. Tož to jsem nevěděl. Prostě nesmíte hlavně skákat. Když prostě skočíte, tak vám spadnou. To je jediná nevýhoda. Tak a když jim dáte sušenku, tak jim to dá poison. Nevím proč, prostě jim to dá poison. A zemřou. Tak a úplně největší, co si můžete vybrat, tak když si dáte to vyhledávání, tak vám to najde všechno. Můžete si najít, najít tady třeba spawn egg nějaký, nebo Uh, vůd, když potřebujete dřevěného něco najít. Prostě je tady vyhledávání, můžete si najít cokoliv, co chcete. Co potřebujete. Uh, pak jsou tady přidány ještě nějaké další spawn eggy. Na, že si můžete spawnout přímo zombie vylížera. Potom třeba... Lama už tu je Mula taky Skeleton horse nebo zombie horse, tady můžete teda jsou spawnery Dál Elder guardian si tady můžete spawnout Tak se od sem spawneme To je tahle potvora velká Dává hrozně hnusné zvuky To je Blaze, Shulkera Vindicator je tady taky nový se mi zdá to je takyhle chlapík, bývá je v těch jungle temple forest, jungle templech nebo jak se mi říká pak evoker, ten tam bývá taky dále co tam ještě bývá, tak je vex to jsou také malé lítající potvůrky, něco jak duch s mečíkem můžou proletávat blokama Aspoň se mi to teda zdá. Jo, můžu proletávat blokama, ale no, stěnama třeba. Prostě je tady to hrozně moc. Určitě si stáhněte tuhle verzi. Je tady hrozně moc co na proskoumávání. Všech věcí je tady úplně nehorázně mnoho. Úplně neskutečně mnoho. Nevím, co teď všechno říct ještě. Doufám, že jsem řekl všechno. A doufám, že se vám taky to video líbilo o updatech, pokud byste chtěli víc dalších updateů nebo novinek z Minecraftu nebo z různých jiných her, stačí napsat do komentářů. Určitě nezapomeňte dát like a uvidíme se zase příště. Ještě nezapomeňte odebírat můj kanál, kdo je tady nový, podívat se na můj facebookovou stránku, web stránku a uvidíme se zase příště. Takže see ya, my you yeah. yeah.